Dobrý den, jmenuji se Daniel Křetínský a dnes vám chci povědět o uzavřené obchodní platformě, díky které můžete vydělat s minimálními investicemi. Pokud by se vám náhodou nic nevyšlo, kompenzuji vám částku, kterou jste investovali. Tato platforma již přinesla tisíce eur zisku mnoha obyvatelům Česka a nyní je dostupná každému. Hlavní výhodou je pojištění vašeho vkladu, což je v současné situaci velmi důležité. Jelikož tato informace byla dosud utajená, jsem nyní povinen ji sdílet s celou zemí. Investujte a již během prvního měsíce začnete dostávat stabilní příjem. Projekt je schválen vládou, podporován na oficiální úrovni a až do nedávna byl tajemstvím. Podle našich informací účastníci vydělávají průměrně 30 eur za hodinu. To je přibližně 720 eur za den, tedy více než 21 600 eur měsíčně. Výdělek roste každý den, protože systém využívá pokročilé technologie a umělou inteligenci k automatizaci obchodování. Program je jednoduchý, dostupný každému a nevyžaduje speciální znalosti. Funguje na jakémkoliv zařízení, telefonu, tabletu nebo počítači. Je to příležitost pro všechny, kteří sní o finanční svobodě, ale nevědí, jak začít.